10. marca platí celoštátny zákaz organizovania kultúrnych podujatí, ktorý sa 13. marca rozšíril o zatvorenie všetkých prevádzok voľnočasových aktivít až do odvolania. Vítajte v prázdnych uliciach Bratislavy, na námestí, ktoré za bežných okolností praská vo švíkoch a dnes je skoro prázdne. Opatrenia, ktoré sa snažíme dodržiavať každý z nás, nám hovoria, aby sme zostali doma. Sú medzi nami však tisícky ľudí, ktorí takúto možnosť nemajú. A to je dôvod, prečo sa dneska spolu vidíme a pozývame vás ďalej. Domov je pre každého z nás miesto, kde vieme nájsť bezpečie. A špeciálne v situácii, kedy za našimi oknami zúri vírus, ktorého sa každý z nás bojí, získavajú ešte oveľa dôležitejšie miesto v našich životoch. Ako sme hovorili, sú medzi nami ľudia, ktorí takúto možnosť nemajú, sú v strachu, ohrození. A nielen o tomto, ale vo všeobecnosti o domove hovorí výstava v Múzeu mesta Bratislava s názvom Dýmová hora, ktorá mapuje život ľudí bez domova. A nielen ich, ale aj ľudí, ktorí majú takto blízko k tomu, aby bývanie mohli stratiť. A týka sa teda nás všetkých. Poďte sa spolu s nami pozrieť donútra. Výstava Dýmová hora proběhla v roce 2019 v Praze v Muzeu hlavního města Prahy. Autorem výstavy je Epos 257, umělec, který je známý různými projekty na pomezí mezi street artem, sociálními intervencemi, sochařstvím, graffiti a dalšími podobnými typy umění. Dýmová hora je projekt, téma, kterým se zabývá už mnoho let a vedle výstavy se chystá i kniha, film a další výstupy. S městskou periferií a vyloučenými lokalitami jsem v kontaktu od útlého věku. Postupem času se staly předmětem mého uměleckého zkoumání a vyjadřování. Na Dýmovou horu jsem narazil v roce 2014. V té době byla na sklonku své existence. Výstava Dýmová hora nevypadá jako výstava současného umění. Tváří se, jako kdyby se jednalo o historickou expozici. Není to ale úplně pravda, protože jejím autorem je současný umělec, který jenom pracuje s jazykem, s rétorikou historické výstavy. Ústředním prvkem je velká muzeální vitrína, která zabírá celou místnost a je to vitrína, s jakou se setkáme ve velkých historických muzeích, kde jsou většinou prezentovány nějaké vzácné artefakty nebo archeologické nálezy. Zde ale vidíme předměty, věci, které pocházejí ze života lidí z Dýmové hory a z dalších bezdomoveckých lokalit v Praze. Jsou zde umístěny bez popisek, bez vysvětlení, čemu slouží a my jenom tak se můžeme dohadovat, co to je, co ty hromady drátů zdánlivého smetí znamenají. A teprve, když si tu vitrínu a předměty v ní prohlédneme, tak se dostaneme na místo, kde jsou na plakátu popisky, které nám pomohou pochopit, jaké funkce ty předměty hrají, k čemu se používají, jestli jsou to pozůstatky předmětů, které slouží k obživě, k hygienickým potřebám či k dalším složkám bezdomoveckého života. Výstava se věnuje širší oblasti nákladového nádraží Žižkov, v jejíž blízkosti se Dýmová hora nacházela. Tím, jak provoz na nádraží slábnul, začal v okolí postupně bojet život lidí bez domova. Dýmová hora byla osídlena kolem roku 2003 a definitivně zanikla počátkem roku 2015. Vznikla zde nová bytová zástavba a v prostorách, kde dříve doutnala bezdomovecká ohniště, se dnes nachází zahrada mateřské školy. V poslední části výstavy se potom setkáváme s modelem, architektonickým modelem toho, jak vypadala Dýmová hora a její bezprostřední okolí v době, kdy tato lokalita fungovala. Jsou zde i mapy, které pomáhají zasadit toto místo do širšího kontextu Prahy, kdy vidíme, že to skutečně je relativně nedaleko od centra.
a je zde i celá řada fotografických a textových dokumentů. Je to vlastně taková rozložená knížka, kde se můžeme dozvědět o historii lokality Dýmová hora, ale i dalších podobných míst v Praze, kdy se můžeme seznámit s životopisy nebo životními osudy jednotlivých obyvatel, které si můžeme poslechnout i na audionahrávkách. No, tak nás vyhodili do těch stanů. A tam taky dobrý, jako policajti furt tam chodili, ale jako co oni s náma můžou dělat, že jo? Prostě nejde, jo. No, ale nakonec oni tam začali teďka stavět, jo, ty novostavby, že jo, nahoře, no, vlastně, nad Dýmovkou, no. A prostě od té doby to začalo být blbý, takže tam přijel bagr a veškerý až je stany, že třeba Klára tam měla stan za štěrku, koupenej zrovna čerstvě, já tam měl taky svůj. Prostě celý to vzali bagrem a sundali to, odvezli a nazdar, jo. Když se epos 257 s Dýmovou horou a s lidmi, kteří toto místo obývali, seznámil, tak vlastně ještě neměl plán, že z tohoto setkání vznikne výstava. Ale strávil několik let tím, že se seznamoval s jednotlivými obyvateli, fotografoval, natáčel videa a sbíral jednotlivé předměty. A teprve potom začal uvažovat, jakým způsobem se o to, co tam zjistil, podělit i s publikem a vznikla tato výstava. Na ní uvidíme dokumentární záběry, kdy vidíme pálení kabelů, to znamená činnost, která Dýmovou horu definovala, pomohla jí pojmenovat. V oblasti Dýmové hory žila velká část komunity lidí, která pocházela z východního Slovenska. Obecně v Praze žije spousta lidí bez domova, kteří pochází ze Slovenské republiky. A jedná se o starší generaci, kde je jejich status mnohdy hodnocen jako chronický a neměnný. Z tohoto úhlu pohledu se tyto lidi vnímat jako pozůstatek naší společné československé historie, kdy se z těchto lidí stali ale cizinci v původně vlastní zemi a o to více vykořenění. I přesto se tito lidé snaží důstojně přežívat v různých podmínkách, které tento život přináší. V poslední místnosti najdeme i video, kde Epos 257 kombinoval záběry obyvatel Dýmové hory se sekvencemi z televizního seriálu Děti z Kouřové hory do jakési audiovizuální koláže a to vlastně můžeme považovat za volné audiovizuální dílo autora. Vítejte v druhej časti našej výstavy pod názvom Bývanie je nám drahé. Odchádzame od témy ľudí bezdomova a prichádzame do témy bývania v Bratislave. Na tomto koberci máte možnosť symbolicky vidieť dáta, fakty a čísla, ktoré hovoria o tom, ako veľmi jednoduché pre každého z nás je prísť o bývanie. O to viac v situácii, kedy mnohí z nás počas koronakrízy prišli o pravidelný príjem. Ja sa s vami lúčim a nechám hovoriť fakty za všetko.